Nazdar lidi, vítejte opět v Gym VIP Fitness v Ostravě Zábřehu u kina Luny. Dneska mám speciální hosta Marek Varna. Ahoj. Mě znáte, já jsem Martin Varna, budu vás provázet tímhle pořadem. Marek si pro vás připravil nadupaný kruháč, 5 plus 2 bonusové cviky. Pojedeme všechny po sobě, to znamená jeden cvik do selhání, druhý cvik do selhání, hned po sobě, kolik zvládnete, snažíte se projet celý trénink, nezvládnete, nevadí, projedete třeba klidně jenom 3 cviky. Jakmile skončíme, vy si odjedete těch serií ještě více, to znamená znovu si odjedete celý ten trénink 3x a 4x, nebojte, že vám to zopakujem. A teď bychom mohli přejít k rozcvičce. Tak, my začneme, chceme se pořádně zahřát, jo, chci si projít ven klouby, začneme hlavou, potom lochty, pardon, zapěstí. Lochty. Můžete nejlepší vždycky to dělat jako Marek, kdy tam zazřívíte to disko, to ti chybí ta loď, že? Rád kalím, nebudu lhát. A dej mi to dobře. Tak jo. Trošku rozjíbem pičle. Kolena. Jste tak kotníky. Zlehka. Mně se líbilo, když Marek co říkal v televizi na rozhýbávání těch ramen, mohli to zopakovat. Je důležité to dělat kontrolovaně, aby tam, jak je zvykem u lidí, vždycky tam špívají prostě nekontrolovaně. Ne, chceme to dělat kontrolovaně, ty klouby prohýbat, aktivně těmi svaly a nevyužívat nějakou kinetickou energii, aby jsme drtili ty klouby. Tak, ještě se zahřiju lehce klikama, dám si lehčí kliky, abych to mohl a nemusel úplně zničit na začátek. Ještě jedno upozornění, kdybyste po té rozcvičce, kterou my předvedeme a začneme cvičit, ještě nebyli zahřáti, to znamená trošku si začínáte potí, prostě cítíte, že jste se zahřáli, raději si dejte ještě delší rozcvičku, než začnete dál vstupný trénink, dneska to bude hodně intenzivní. Tak ještě dřepy, protože pojedeme ty dřepy. Přesně, takže zahřejeme nohy, předtím zahřál vršek, celkově rozhýbání, to je příprava, protože když pak půjdete na polo, tak nechcete, abyste si něco natáhli. Tak. A jakož jsem dostal se drtícího tréninku, to znamená zničit se v rámci techniky samozřejmě, ale tak, aby to tělo mělo vůbec nějaký důvod někam se posunout, takže se chceme zničit a prostě jít tu vůli dál a dál a dál. Takže se do toho opřem. Pardon, už jsem zadýchaný a půjdeme na to, jedeme do konce. Když nemůžu, pořád ještě můžu. Berte ohled, včera jsem taky cvičil, tak to nebylo úplně na sebro. Bude. Začneme sumo dřepy. Z výdrží. Nemáme totiž nějakou váhu, kterou si můžeme dát na sebe, tak si to stížím tím, že budu čekat. Perfektní. Počítám například do 5, nespěchám, 5 sekund řekněme. Ukažím to prostě tak z boku, ten další. Aha, tak to vidí dobře. Všimněte si, jak má pěkně ty záda, jo? Není zhrbený, má vzpřímenou hru, to znamená, jakoby zvedal hrud nahoru a jakoby trošku vystupoval zadek. Tímhle způsobem se držíme. Perfektní. Když to držíte dole déle, je to samozřejmě těžší. A když by to bylo pro vás extrémně jednoduché, můžete si teoreticky vzít batoh, nebo Markovi můžu tady dát naši těžší balon. Víš? Jo, tak samo myslím, že ten batoh, petku a zase tak samo držíte. Je to samozřejmě těžší pro ty záda, počítě těžší záda vás můžou více bolet. Ty to stabilizují, abyste se nepřevrátili dobře tím krupem. Krása, bylo. Perfektní. Pojď. Se pozor, nepustí to tam dolů, ale držíte to aktivně, pevně, jo? Ty nohy, zadek musí být pořád aktivní, pořád pevné. Víme, že je to těžké, ale je to velmi důležité pro ty výsledky a pro tu aktivaci. Ne, že by se jinak ty svaly neaktivovaly, když stojíte, ale bylo to ne, na kolik procent. Intenzivní. Perfektní. Perfektní. Pojď, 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 pojď. Go for it, pojď. Krásno, pojď. Pojď, pojď, pojď. Greg, vole, pojď. Yes. Krása, krása. A jeďte do mrtva, pojďme. Go, go, go. Perfektní, bro. Perfekt, dej to, už si to pal bez. Chceš? Dobrý, dobrý, dobrý. Perfektní, perfektní práce, perfektní. Krása, úžasná práce. Dále. Druhý cvik, bez pauzy. Ber push-ups. Výhoda je v tom, že to zabírá více vrchní prsa a ramena. Oproti klasickým trikům. Tak. Tady si všimněte, že Marek má krásně vyšlutou hruď, není zhrbený, nemá zvednuté ramena. Proto je to tady těžké pro ty záda, o to víc. A to my potřebujeme právě zvlášť, pokud jsme sedaví. Proto je to velmi těžké. Takže držet to takhle, ne takhle. Tohle nechceme, chceme tohle. A vlastně má zvednutý ten zadek, jde to víc do těch prsou. Samozřejmě nám to bere i střed, krásně a další svaly.
Bravo, pojďme, pojďme. Krása, krása. Kdyby to bylo pro vás moc jednoduché, zase složíte na záda, dám batoh a do batohu si dáte prostě 5 lahve, třeba z vodu. Téměř zadarmo metoda, jak to stížit a máte to potom vyšší k tomu bench pressu. Krása, pojď, pojď, pojď. Come on, yes. Přesně, všimněte si, pojď, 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 pojď. Aj zkrácené, aj zkrácené. Pojď. Krása, kam. Dobrá, dobrá. Není čas. Máme třetí cvik. Tak, zaměření záda. Jak tomu proříkáš? Já jsem to nazval jako motýl, jako bych letal. Já se stáhnu ramena, přizvednu hrudník čelem k zemi a kroužíme, dopálím to. Takhle, až do konce. Takhle, a jde. Nezvedat ty ramena, když jdete na tohle zkady, pozor, jak jste vidíte, jak dobře, tak vám to ukazuju tady. Jinak perfektní provedení. Už jenom držet tu hru zvednutou nahoře bude pro vás dost těžké. A to přidání těch rukou, pokud je to moc vysoký level, nevadí, jenom držte tu zvednutou hru třeba takhle, jak jsme si ukazovali když si v těch cvicích. Dopal? Nevím, jak to nazvat, ale... Dopal, myslíme, že dáme nějaký cvik, aby jsme se totálně dorazili a vyčerpali své možnosti, protože my chceme být nejlepší verzí sebe sama. A proto je potřeba bojovat. Krása. Všimněte si, že teďka zase drží zvednutou hru, když to je moc těžké, tak ji položíte a jenom takhle, jakoby křídilkama, těma lopatkama, vydává to sobě a podržel. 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 Perfektní. Super. Byla práce. Čas na břicho. Takže to máme čtvrtý cvik, pokud se nemýlím. Yes. Dobře, počítat ještě umím, to je docela dobrá zpráva. Tak, pojď. Marek už je trošku na to břicho vyčerpaný, ráno ukazoval cvičení pro seniory, jeden cvik. Takže už tam došel, dosáhl se hlání, což je naše další oblíbené slovo. Myslím, že domů nedojdu. Perfektní. Klasika. Když, řekněme bro, když to nezvládnu doma, on větší břicho řekněme. Jak bys to udělal? Napadá něco? Já mám třeba dvě varianty. Můžu jet klasické zkracovačky, kdy zvednu lopatky ze země, přidržím, anebo třeba varianta, že stačí jet ty nohy. Pokud někomu zavází to břicho, nebo není to takže silný. Naopak, pokud někdo dost silný a věří si na to a nechce být zasráče, tak může to samé, ale zvětší si páku natažím rukou. Aha, natažím na to břicho, dýchám do břicha. A jdem. Prostě fyzika tady bude větší páka, když ty ruce a nohy více narovná. Stejně tak platí, že když to chcete zlehčit, tak byste jeli jenom částečně. Ne do úplného natažení, jo? Takže si budete tady takhle částečně vypadat, kolik zvládnete a pak si odpočinete. Perfektní. To znamená, vaším cílem je snažit se to přetížit tak, jak vy zvládnete. Těch modifikací je samozřejmě více. Krása, pojďme. A ty dáš dopal. Rušky. Pardon, dopal. Super. Tady si zase dávat pozor. No vlastně, když má Marek podložené ty ruce, tak je to v pohodě, ale kdyby vás bolely spodní záda, tak se vám pravděpodobně odlepí a zvedáte moc, děláte moc tohle a vy chcete to držet s tím břichem a zároveň těma těma nohama, nechcete úplně moc zvedat ty bedra z hodně. A překvapku. Překvapku, jo, přesně. Takže teďka takhle, nůžky. Krása, perfektně. Pojď, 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 pojď. Krása, výborně. To byl ten platý cvik nebo dopal vlastně není? Dopal je dopal čtyřeho cviku, že jo? Dopal je taková chuťovka pro fanatiky. To je to plus 2. Jako se rýba, ano, plus 2. Dobré, dobré. A konec dáme cvik na triceps. Zase dvě varianty. Pojedu krik, lokty na zem a nahoru. Lehčí varianta je na kolenou, těžší je na nohách. Až nemůžu, jdu negativní opakování. Až nemůžu teda, jdu a jenom spouštím dolů pomalu. A jdu nahoru. Kdo se to necítí, hned jede negativní opakování. Já jsem si to měl říct. Jede. Pojďme, skvěle, pojď. Výborně. Zase, ti, co znáte trochu fyziologii, triceps dělá extenzi paže, jinými slovy narovnává paži hlavně. Takže když Marek je takhle, je to jenom mnohem těžší na tu paži lokti, proto přetěžuje triceps. Když už to nezvládne celý ten rozsah, tak už bude aspoň spouštět dolů a brzdit ten pohyb. Zase opačně. Negativní opakování, negativní fáze. Vlastně něco jako v kulturistice, tohle to je to samé, jako byste jeli na triceps třeba s šinkou na bench, tak teďka jde Marek na ten bench, jak už nebude moc, a to jde jenom to, že se z toho spouští, takže to něco jako když já vám jako lifter, spotter, budu pomáhat nahoru, ale vy to budete dobožovat zpátky, a pomůžu vám dobožovat, prostě jdete do tukáního selhání toho svalu.
Při odjisté chvíle už nezvládne i celou zátěž, ale nižší zátěž zvládne. Takže mu můžeme dát, jak my říkáme, bídu. Krasa. To znamená čas bídy. Přesně tak. Super, bracho. Tak jo. Vlastně tady vidíte, že už se blížíme ke konci první série. To znamená, tohle bys měl dát kolikrát ještě podle tebe? Celkově měřu na to dát to až po 4krát. Kdo tohle nezvládne jednou, dvakrát, to je lepší než nula. Přesně. Moje slova. Perfektně. Tak jo, chceš ještě něco dodat, cokoliv? Rád bych ještě dodal k tomu jít na konec. Vždycky, když myslíte, že už nedáte, dáte ještě 3, dáte ještě 5, vždycky dáte kolik do toho dáte. Opravdu, mozek říká, nemůžeš, vždycky můžeš a pak se rád zpátky podíváš, že jsi to dokázal, když jsi myslel, že ne. To je asi všechno, protože už neudýchám. Tak to je můj brácha, super. B-Effective, ještě jednou Marek Barna, Martin Barna. Gym BIP Fitness, Ostrava, Zábřeh, Kina Luna. Pokud se nemýlím, brzo budeme moci otevřít, takže se těšte. BIP Effective.